Tak já vás poprosím, jelikož jste vyjel do pěší zóny, tak vás poprosím o občanský průkaz, ano? Chci vidět důkaz, že jsem vyjel do pěší zóny. Já jsem vás viděl, osobně jsem vás viděl, takže jménem zákona vás vyzývám, abyste mi prokázal totožnost. Pokud mi neprokážete... Já vám sdělím svoje rodné číslo. Ne, já chci prokázat totožnost. Zavoláme si na místo státní policii, která vám sdělí... nemusíme, já budu jednat teďka, hned teď. Poprosím vás a vyzývám tak tam dojděte. Přátelé, možná si říkáte, že tenhle strážník vypadá chytřejší než ostatní předešlí strážníci, který jsem měl ve videích, ale jakoby, pokud si to myslíte, tak se mýlíte, protože pan strážník tohle dostal dle takového návodu k použití. Za chviličku se k tomu dostaneme. Jménem zákona... Já vám otevřu auto, dojdi si tam. Jménem zákona vás vyzývám, abyste mi prokázal totožnost. Dobře, jdu si pro občanku. A váš šéf napsal ten papír, že opakovaně výzva, blablabla, to byste, sám byste to neuměl, vidíte, kdyby vám to pan vedoucí nenapsal na papír. Že jo? Nebudu se k tomuhle vyjadřovat, poprosím vás o občanský průkaz. No a co je vlastně takový klíč k úspěchu strážníka? Je to papír o velikosti A4, který vydal ředitel městské policie Praha 1, čímž ho zdravím, dobrý den, a který se na mě často jezdí mimochodem dívat, když mě zastavují jeho podřízení, ale nikdy prostě z toho auta nevystoupí a nikdy mi nic neřekne, že asi nechce být na internetu, nebo nevím. Já nechci, abyste mi koukal do auta, jděte metr ode mě. Jděte metr ode mě, já nechci, abyste mi koukal do auta. Vy nemáte co poroučet, že máte dávat distanční vzdálenost, to můžu no, dávat tak jděte já, pryč. ne vy. Já se nevejdu do auta. Můžete. Já jsem tlustý, já se nevejdu do auta, jděte dál. Dobře, děkuju. Pak přijď. Dokument, který vydal, je vlastně takový návod k úspěchu měšťáka. Jo? Pokud prostě neznáte zákon 553, tak se ho ani asi neučte, protože ono vám stačí jedna A4 od vašeho nadřízeného, který vám poradí, jak se mnou jakoby vyjebat. Jo? V papíře se píše: uvedený zákaz je po odvolacím řízení vrácen správnímu orgánu magistrátu k došetření, blablabla. To je vlastně to, že mi byl zákaz řízení zrušen, ale z evidence mi to nesmazali, proto mě stále jakoby zastavovali a stále prostě s tím byl problém, že jo? To jste asi pochopili z těch videí, i když zákaz řízení jakoby platnej nebyl a ještě to bude mít suprovou dohru, že tam budeme nárokovat ušlej zisk, protože jsem nemohl asi 3 týdny řídit, bohužel. Současně vás všechny informuji, že se jedná o řidiče páchajícího přestupky zcela záměrně v přítomnosti strážníků nebo policistů a ještě si celé své přestupkové jednání včetně komunikace se strážníky a policisty nahrává. Případně nahrává druhá osoba, která se kolem něj pohybuje. U strážníků, kteří nejsou dostatečně důslední, se projevuje tendence k urážkám, nadávkám a podobně ze strany osoby Oganesian. Zkráceně řečeno, pokud seš čurák, tak prostě seš čurák a Mike ti bude nadávat. V případě řešení tohoto řidiče a jakýkoliv hrubostí z jeho strany použít okamžitě opakované výzvy, včetně upozornění na předvedení, kde může být za neuposlechnutí výzvy až do výše 5000. Ale co do výše 5000? Pokuta, nebo vejce, nebo dort, nebo co do výše 5000? To tam jako uvedeno není už. Jo? Jinak pokud osoba neuposlechne a bude ve svém protiprávním jednání pokračovat, zajistit si prostřednictvím autohlídky realizaci předvedení na místní oddělení ČR. Takže zkráceně řečeno, pokud jsi čurák a neumíš si poradit sám, tak si přes vysílačku zavolej autohlídku a nebo policii rovnou, který jsou vzdělanější a jsou normální a umějí tyhle věci řešit na místě, i když jim doklady nedáte. Ale prostě tady ten strážník nebo ochranka prostě to na místě řešit neumí, tak si zavolal na místo vozidlo. Tam to bylo mimochodem tak, že jakoby on byl na tom štaflu sám, na tom kříži, jakoby, tam Václavský náměstí, tam se říká kříž, tam, kde jsme byli, a zavolal si přes vysílačku pomoc prostě, protože prostě si byl bezradnej a já jsem to začal točit, až když ta pomoc přijela, ale ono spíš je to jako zábava než důkaz, tohle, jako když je to ve finále jedno, stejně to zase vyhrajem, že jo. Ale je to sranda. Sledujte dál, ještě vám řeknu k tomu papíru něco dál. Hele, hlavně vole, to s tím nesouhlas a nech to sepsat. Já s tím nesouhlas. Jestli paní teda umí psát. Oni vydali teďka, vole, papír, že o mě, co jsem ti říkal? Jo.
Že jo? Já nevím. Jo, vy jste to neviděl, ten papír. Jaký? No ten dokument po mně, že si natáčím městskou policii, nadávám a že pokud jsou si bezradní, že mají předvíst, tak jo. Zdar? Jako vždycky, ty vole. No. Máte hezký obal. Frajer. Ty vole, já bych jim ukázal to, co mám v autě, ale to by bylo v prdeli. Tyhle, v tomhle byste měli rozdávat botičky, nic, ani o level vyšší auto bych vám nedal. Dal bych vám tohle hovno s 5stupňovou manuální převodovkou a hotovo. Nebo se 4, nebo co to je? Co to je za šrot, tohle oranžový. Tohle je pro vás až moc velký luxus. A stejně s tím neumíte jezdit, podívejte se, jak je to auto obouchaný ze všech stran, ty vole. Tenhle papír vydal ředitel oblastního ředitelství městské policie Prahy 1, což na internetu si můžete najít, kdo to je. A my jsme se o této osobě dozvěděli superové věci z jeho minulosti. Zejména se jedná o podvody s pivem, o taxislužbu. Ty vole, tady stojím na tramvajových kolích a jde proti mě tramvaj, jdu jak langoš. Jo, a tady ty věci. Pokud vás zajímá tato osoba konkrétně, aby jsme ji rozebrali, mimochodem máme i docela zajímavý výpovědi jeho kamarádů, jeho bývalých kamarádů a tak dále, takže jako tohle možná by stálo za to nějak sestříhat a vydat. Pokud to chcete vidět, tak tady na to video dejte, já nevím kolik, 20 000 lajků a my to vydáme. Myslím si, že, nebo my se rozhodneme, jestli to vydat nebo ne, to budu muset ještě probrat s advokátem, jestli jakoby tohle je věc, kterou vydávat budem nebo ne, ale pokud tady bude 20 000 lajků, tak aspoň uvidíme, že o to máte zájem a zkusím ho ukecat, aby mi to prostě dovolil. Sledujte dál, je to sranda. To je dobrý, aspoň mám důvod k tomu vydat ten papír, který vydal ten jejich ředitel, vole, tak to dám natočím tohle video a dám to za to, že jo. Že jo. Ten původní vedoucí byl lepší. S úplatkama. To byla sranda. To je spíš, vole, infokiosek, to není ani ochranka stezka, vole, to je prostě infokiosek, to jsou informace, vole, prostě. Tyjo, jste pánek, co smějete. Tak bych z toho měl prdel, kdyby mě tady nějaký mladý čurák poučoval. Tak přijdeš sem? Pojď sem. Dáš mi doklady? Tak dělej. Oni už je stejně mají všichni. Hele, tamhle toho frajera na kole jsem včera vyfotil s druhým měšťákem a ono to vypadá, když si kouřej péro navzájem. Já jsem byl s tebou. Mu tam klečel, to byla prdel. Ale ten je v pohodě. Ten jednou, vole, u palády a vole, nějak jsem tam parkoval a domluvili jsme se. Vidíš, a tomu ze Staromáku, vole, ani kolo nedali, vole. Tomu 3114, vole, Jasánkovi, vole. Je povalžený jeho e-mail, pozor. To no, ty vole, to je frajer. A na firmu furt nic nepřišlo. Tak co, už hotovo nebo? Ještě ne, ještě čekáme na kontrolu, ano. Na jakou kontrolu? Na moji kontrolu. Aha. Než zkontroluju já vás, nebo? Můžete. Tak já jsem vás chtěl zkontrolovat, jestli jste tam něco neposrali, jestli tam nemáte něco blbě, a vy jste to schoval hned. Vážený pane Stejskal, rozhodl jsem se vám věnovat 30 vteřin a sdělit vám takovou jednoduchou věc. Vím, že na ty videa koukáte, takže jakoby není pochyb o tom, že se to k vám dostane. Jak já jako osoba, tak naše firma přispívá každý měsíc na charitativní činnosti, ať už penězma, tak jezdíme občas do dětských domovů jim dávat hračky a tak dále.
nebo my těch charitativních činností máme hodně, půjčujeme jak lidem peníze, tak dáváme přímo peníze na charitu a tak dále. To je úplně jedno. Každopádně v rámci naší charitativní činnosti jsem se rozhodl, že příště, až budete psát nějaký takovýhle papír, tak nám klidně napište. Tady akorát zaparkuju na chodníku, aby jste byl nasranej. Já přidělím někoho, kdo prostě vám ten papír sepíše, samozřejmě zdarma, protože městská policie nemá peníze, jenom taxitý městské policie stojí 11 milionů ročně, to víme. Já vám přidělím někoho, kdo vám ten dokument sepíše zcela zdarma a my budeme šťastní, protože vy na tom nestrávíte hodinu a 3/4, stejně jako když jste psal tenhle papír a radil jste se o tom ještě s ostatníma, tak prostě pro příště navrhuji to, že mi zavolejte, číslo mě máte, to moc dobře víme, my vám někoho přidělíme, on vám takovýhle dokument sepíše, bude to jak právně líp napsaný, tak i tak, aby to lidi pochopili a nebudete za debila. Jo? Takže tímhle vás zdravím. A my vás tady takhle kontrolujeme a zdržujeme, nebo my vás nekontrolujeme, že jo, ale zdržujeme vás. To je na hovno, taky bych byl nasranej. Jo? Jo, to je jasný, každý dělá svoji práci. Jsem minule jaký říkal popelářovi, že ať odveze popelnici, protože byla přeplněná. On říkal, že ne, a říkám, že to vaše práce. No, moc tomu nerozumíš. Tak, děkuju vám. Mějte se. Přestupek uznáváte? Ne, proč to Dobře, uznávám? takže bude řešen oznámením, ano, na příslušný úřad. Z jakého důvodu to oznamujete, když jste mě nepoučil, nezeptal jste se na nic? Já jsem vás viděl, jste vjel do pěší zóny bez A povolení. já jsem to mohl třeba řešit v blokově, ne? Co to? Já Já jsem jsem to- se vás ptal, uznáváte přestupek? To jste se zeptal až potom, co jste to celý vole Když vypsal. neuznáváte přestupek, jak byste Ale to platil jste se pokutu, zeptal, prosím vás. až když jste to celý vypsal, pane. No, to si dělám vždycky takovouhle kontrolu. A já jsem se vás ptal, jestli uznáváte přestupek. Bez uznání přestupku asi těžko zaplatíte pokutu. No jasně, ale kdybyste se zeptal na začátku, jak bych vám to třeba uznal, ne? Nashledanou. Nebo vy mi vidíte do hlavy. Tak jo, nashledanou. Mějte se. Hele, jeden po pěší zóně ke mně, ať nejedem vole to, ať nejedem vole dlouho. Nazdar. Přišla mi zpráva od fanouška, že na Václavském náměstí měšťáci, včetně vedení, machrujou na Českou televizi. Tak se tam jedeme podívat na ně, co tam Udělat obrovskou ostudu. No, jedeme tam udělat obrovskou ostudu, takže uvidíme. Vy prý máte svůj YouTube kanál, na kterém, řekněme, testujete to, jak městská policie dělá svoji práci. Proč? Se dozvíte brzo. Já se to chci dozvědět hned. Zatím vám to nemůžu sdělit. Proč mi to nemůžete hned sdělit? Vám to nemůžu zatím sdělit, dozvíte si to za 2 měsíce přibližně. Sledujte to i dál. My spíš čekáme tady na pana Stejskala, on mě vydal takový docela zajímavý papír ve formátu A4, se kterým si dal 2 hodiny své práce. Nevím, kde pan Stejskal. Ředitel městské policie Praha 1. Aha. Zeptám se, proč... nevím, proč bych to měla vědět. Proč jste se zaměřil zrovna na práci městské policie a proč vlastně... Že to dělají úplně na hovno. Protože jste na straně, řekněme, těch, co mají nějaké problémy s parkováním, co parkují zkrátka proti předpisům. Tak vemte si to logicky, jako vy máte modrou zónu, za kterou musíte platit 30 něco tisíc, dejme tomu 36 tisíc ročně. Tak pokud jste podnikatel, pokud Samozřejmě. jste rezident, tak samozřejmě o hodně méně. Samozřejmě. I když jste rezident a máte přihlášený vozidlo na firmu, připadá vám normální platit 36 tisíc korun za rok za stání, který stejně jakoby za první není vaše a za druhý na něm nezaparkujete? To já nehodnotím, já jsem novinář, já nejsem zákonodárce. Nicméně připadá vám normální chránit lidi, kteří tady mají pouze biznis, ze kterého nějak vydělávají. A to jejich auto je součástí toho jejich podnikatelského záměru, který jim vydělává peníze. A spíše než lidé, kteří tady bydlí a chtějí zkrátka zaparkovat blízko svého bydliště. My chráníme všechny lidi, jak lidi, co parkují u svého bydliště, tak lidi, co mají biznes. Protože podle vás městská policie nedělá dobře svou práci. Já nemám problém s městskou policií obecně. Koukněte se na video s pivem ze Staromáku, tam byli 3 lidi z městské policie, 2 tam přijeli vozidlem, ty byli úplně normální, to jsem naopak pochválil, sdělil jsem tomu třetímu, který byl debil, že se má vzdělat od těch 2 normálních a udjel jsem, takže jakoby, pokud směřujete tu otázku tak, jakože v čem dělá městská policie chybu, tak asi neznáte ty videa, protože ono to není o tom. Neznám ty videa, dozvěděla jsem se o nich dnes. Dobře, tak se na ně podívejte a pochopíte z toho, že to není mířený proti městské policii jako
komplexnímu tomu, ale jenom proti některým jedincům, kteří si nejsou schopní přečíst ten zákon 553 z roku 91, který není zas tak dlouhý, aby si ho přečetli, když už tu práci dělají. Naopak některý ty městský strážníky pochválili. Takový ombudsman zkrátka. Špatně Samozřejmě, samozřejmě. Proč? No, zeptám se jinak, přijede jsem ten pan Stejskal nebo ne? Nebo on tak, Já vůbec s panem Stejskalem nemám nic společného, takže co říct. Škoda, že nejste z televize, abych vám mohl poslat takovou fotku, to by se dalo použít ve váš prospěch možná, ale jakoby do rádia asi nedáte obrázek. Tak jo, tak děkuju moc. Přátelé, právě jste dokoukali video, ve kterém byl vlastně pan Stejskal jako ředitel městské policie Praha 1. Když jsem tohle video dotočil a dostříhal, tak jsem říkal, že ho nahraju na YouTube, ale v tu chvíli jsem se dozvěděl, že městská policie na Václavském náměstí je s nějakýma novinářema, s kamerou, s mikrofonama a tak dále a že točí jakoby dokument o tom, jak fungujou. Samozřejmě jsem nelenil a vyrazil jsem tam. Na Václaváku jsem je nechytil, ale donesla se ke mně zpráva, že jedou do ulice Jungmanova, takže jsem tam zajel a oni jezdili 2 autama. Fabí, normálně měšťáckou a stříbrnou jedničkovou oktávkou, kterou má vlastně pan Stejskal. No a ona tam přijela první Fabie, pak jsem přijel já, vyskočil jsem z toho auta a oni si asi mezi sebou řekli, že tam jsem, takže pan Stejskal tam bohužel nepřijel. Já jsem se ho chtěl zeptat na některé otázky, jakoby, co se týče toho papíru, jestli třeba je normální, nebo jestli jako umí psát a tak dále. A bohužel jsem se ho osobně zeptat nemohl, doufám, že budeme mít někdy jindy tu čest, pane Stejskal. Adresu mýho bydliště i kanceláře znáte, tak se někdy klidně zastavte na kafe, není to problém. A paní z nějakého radiožurnálu nebo něčeho tam se mnou dělala rozhovor, tak doufám, že tak budu nejspíš v nějakým jako bezcenným rádiu, na který platíte všichni, takový ten rádiový a televizní poplatek, který je úplně k ničemu. Takže takhle. Takže jsem rád, že jste to video viděli. Mějte se hezky a čau.